Inlay je litá výplň, která se zhotovuje v zubní laboratoři zpravidla k ošetření následku zubního kazu. Inlay může být zhotoven z plastické hmoty, keramiky, zlata nebo titanu. Na obrázku vidíte zleva počínaje inlay se zlata, plastické hmoty, titanu a keramiky. Zubní technik zhotoví na základě zubního otisku dobře padnoucí díl z odpovídajícího materiálu, zde vidíte inlay se zlata. Důležité je, aby přechody od zubu k inlayi byly absolutně hladké, samá špička zubní sondy se nesmí na přechodu zachytit, zde symbolizována modrým ukazovátkem. Byl-li by okraj znatelný, hmatatelný, byla by to skrýš pro mikroby a jejich produkty, způsobující měkký zubní povlak, zubní kas by byl následek. Netěsnící inlay poznáte sami na tmavé mezeře mezi zubem a inlayem. U takového inlaye je vidět tmavý, jemný pruh, zde sídlí bakterie zubního kazu. Bolesti se pociťují teprve, až kaz zasáhne zubní nerv, potom je ošetření kořene zubu nezbytné. Aby se tomuto zamezilo, měla by se těsnost inlaye půlročně přezkoušet. Inlaye z keramiky jsou vysoce kvalitní, ale také nejnákladnější. Přednost keramiky je vedle vynikajících estetických vlastností, jak vidíme na obrázku, ta, že výplň je se zubem slepena. Teoreticky by se mohla zubní korunka horizontálně odříznout a nalepit keramická výplň. Toto spojení by bylo enormně silné za předpokladu, že se dodrží postup slepování udaný směrnicemi výrobce, tedy použití kofrdamu, odpovídající kondicionování, příprava zubu a tak dále. Na základě nákladného slepovacího postupu u keramických inlayů mají u mnohých zubních lékařů zlaté výplně stále ještě přednost. Oproti lepeným keramickým inlayům jsou inlaye kovové cementovány. To znamená, tato výplň drží na základě vtěsnaného uložení a ne lepicí spáry. Vtěsnané uložení je slabší než slepované, a také estetické vlastnosti kovového inlaye jsou nižší než u keramického. Sice se inlaye se zlata překrývají keramikou, bohužel se však tato po letech odštěpuje a zlato se třpití o to více. Nezávisle na materiálu rozlišuje se od technikem zhotovených výplní mezi inlayem, onlayem a overlayem. Tato označení mají co dočinění s velikostí výplně. Inlay nemá žádný kontakt k protějšímu zubu a jestliže ano, tak pak mluvíme o onlay. Jedná-li se o výplň hrbolku zubu, pak mluvíme o overlay. Kvalita vaší zubní náhrady nezávisí pouze na materiálu, nýbrž také na souhře zubní lékař, technik, asistent, na kvalitě broušení lékaře, kvalitě provedení zubního otisku a ne v neposlední řadě umění a zručnosti zubního technika. Dobré inlaye mohou dělat službu desítky let.